Co, budeme brskat? Chceš hamy? Nebo ne? Chceš ham? Ham? No. No, Aďo, prskat. neprskej. Ham? Ne. Ham? Aďo. Čuně. Hezký jest. Aďo. No, teď to nechtělo. Aďouši. Ty mě. Ham? Chceš ham? Ham? Mám na Luci. Mám ještě tam ten páček. Potom. Dobrý špenátek. No. Adi, ham? Chceš ham? Chceš ham? Ne. Dobrý? Dobrý je to. Chceš furt jak, viď? Chceš to zaprskat, viď? Je, teď nám zaskočilo nějak. Dobrý? Chceš hamy? Aďoušku. Tak, ty jsi šikovná. Táhodná. Ještě. Aďo, neprskej. To lítá. Aďušku, ham? Ještě ham. Pojď se podívat ještě na takovou výstavě. Cinko, vydrž, jo? Hamy. Nám to upadlo. Ham? Už to ne, už je to dobrý, viď? No. Ne. Aďo. Ham? Adelko. Hezký jest. To jede, viď? Poskáněme. Tak, do bavánu. Ňam. Ty. Ty jo. No tak teď to mám. Aďuško, ham? Tak, Mňam? hotovo. Aďo, tak chceš jíst nebo nechceš jíst? Ham? Chceš hamy? Nechceš hamy? Chceš ham? Jo?